U Nokie se dá nastavit světlé a tmavé pozadí a barva dlaždic. Český a slovenský návod. A taky to chce k takovému pořádnému telefonu pořádný pouzdro, pevný. Dobrá věc je zadní silikonový kryt, který chrání telefon před poškrábáním. Zároveň chrání i hrany a strany telefonu. V operačním systému Windows Phone vlastnost tohoto systému je, že se nic neseká, všecko jde plynulé, nic nezamrzá. V systému je už nainstalován Windows Store, obchod s aplikacemi, kde se dají stáhnout zdarma, tak i placené aplikace. Dole tlačítkem šipka přidržením se dají otevřít poslední stránky, na co se koukalo, maximálně 6 stránek. Jinak systém Windows Phone bych hodnotil jako nedodělaný, chybí FM rádio, které má přibýt až nějakou aktualizací, chybí taky rychlej spouštěč Wi-Fi, musí se to dodatečně stáhnout z obchodu s aplikacemi. Prostředí kalkulačky jednoduchý, přehledný. Nastavení aplikace počasí, který se pak bude ukazovat na hlavním menu v dlaždici. Dlaždice na hlavní obrazovce se dají měnit velikost, barva. Kalendář vypadá jednoduše, přehlednej, hned se v něm člověk orientuje. Video natočený telefonem vypadá moc dobře, optická stabilizace opravdu funguje. Taky dobře fotí, hlavně venku, kde je dobrý světlo. A podíváme se na Samsung Galaxy S3 s operačním systémem Android.
který můžu po pár dnech porovnat s Nokií. Co se týče nakupování aplikací, tak u Androidu přes Google je to jednodušší, rychlejší. Aplikace se dají stahovat přes počítač. U Nokie je to spíš rovnou přes obchod nainstalovaný v telefonu. Také spojení telefonů s počítačem, tak u Nokia to byl docela problém. Windows Vista tak nemohli najít ovladače telefonu. To u Samsungu s Androidem, tak to hned si našlo ovladače. Android nabízí více navigací do telefonů. Mně osobně u Nokia schází aplikace navigace pro kamiony. U Androidu ty nabízejí 3 minimálně. Video, který natáčí Samsung, vypadá dost dobře, ovšem u Nokia je stabilizace obrazu a u Samsungu není, a je to znát. Fotky taky vypadají moc pěkně. A i když se jedná o docela dost nadupaný výkonný telefon, tak přece jenom občas se něco jakoby seká, zamrzá na chviličku. To u Nokia všecko plynulý, nic se neseká, pohodička. Aplikace České televize fungovala dobře na Nokii i na Samsungu. Nastavení systému u Samsungu s Androidem. Aplikace v systému Windows Phone mně přijdou malinko lepší, graficky zpracovaný než u Androidu. Ale celkově Android je o nějaký ten krok napřed. Ukázka navigace SIGIK. U Samsungu si dají měnit tapety,
jak živý, tak fotky. U Nokia se dá měnit jenom uvítací obrazovka. Internetové bankovnictví, banky víc s podporou Android než Windows Phone. Přidržením hlavního tlačítka se objeví nedávno prohlížené stránky, aplikace, systém. Je jich víc než u Nokia. Prostředí aplikace Skype. Do systému Android se dá líp vstoupit než do systému Windows Phone. Ten je takový uzavřenější.